Jo, škoda zatím upřesněná není, ale mělo tam být podle údajů majitele asi 25 000 14denních kuřat. Takže tam bude poměrně značná škoda na těch kuřatech, plus škoda na objektu, který, nevím, budou to nějaký miliony korun, ale přes tu částku. Budou se bavit v řádech milionů. Škoda bude v řádech milionů, ale to samozřejmě musí majitel upřesnit až potom, co se bude toho objektu moc říct.